Dobrý den, jmenuji se Jan Doucek a jsem manažer Národního geoparku Železné hory. Pozval bych vás rád na naučnou stezku Žulovou stezku Horkami, která vychází ze Skutče, což je městečko, které je 30 km od Chrudimy. A co na té stezce můžete spatřit? Stezka prochází územím, které je po staletí dobýváno, přeměňováno lidskou činností, územím, kde se vždycky těžila žula. To znamená, že ta stezka je zaměřena na žulu a po trase můžete vidět objekty, jako je třeba beranová štípačka, důlní vozíky, případně střelmistrovský kryt. A co je důležité, takže jsou tyto objekty doplněny i elektronickým obsahem, jako jsou rozšířené reality, videa, hudba a podobně. Žulová stezka Horkami je dlouhá přibližně 4,3 km a je okružní, to znamená, že zaparkujete na jednom místě a můžete si ji krásně projít celou a vrátit se na to původní místo, což je její velká výhoda. Elektronický obsah tak je přístupný na takovýchto kamenných sloupcích. Tady se nacházíme například u rozšířené reality, kde po jejím spuštění máte možnost spatřit, jak toto místo vypadalo přibližně před 100 lety. Kromě jiného uvidíte třeba starý muniční sklad, který se zde nachází.